Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme klasický rank, protože už to nějakou dobu nebylo. Ale ještě předtím si otevřeme dvě docela dobrý čestky, mám tady klasicky připravenou Giant čest, ale ještě potom tady máme otvíračku mnohem lepší čestky, Clan War čest Gold jedničky. Nikomu ani v Česku, ani Slovensku se nepodařilo dosáhnout té nejvyšší ligy, takže tohle je v podstatě nejlepší čestka, co můžete z Clan War otevřít v Česku a Slovensku. Asi. Dobře, nejdřív se otevřeme teda tu Giant chest, potom teda tu Clan War chest, nebo obráceně zjevně, protože jsem na to neměl kliknout. Nevadí, otevřeme si to v tom případě nejdřív tu Clan War chest a potom se vrhneme na ten rank a uvidíme, jak nám to půjde. Snad dneska dáme aspoň 4700. Za chvíli končí sezóna, takže bych si měl pospíšit do toho mastera a jdem se to teda otevřít. Trošku se to seklo, ale už to tady máme 7000 goldu, oni ten gold navýšili, takže teďka dostáváme fakt hodně, víc než zdrav čestky. Skeletoni, OK. Barbaři, za to dostaneme taky gold. Proč ne? Za testu dostaneme spoustu goldu. Za Furnace už ne, ale to nevadí. Dobře, Rage. Teď by to chtělo další epic, ale myslím si, že ještě nepadlo dost common, takže legenda dneska nebude. Je škoda, 33% šance, to je docela dost, ale i tak. Padly docela dobrý karty, Tornado se hodí. Hogové proč ne, a navíc jsme dostali gold za ty karty, takže nebylo to zase tak špatný, ale samozřejmě s legendou by to bylo o mnohem lepší. No, takže legenda dneska asi nebude. Otevřeme si ještě tu Giant chestku. Zase Tornado, proč ne. 94 snowballů. 152 skeleton barrelů a zase Royal Hogové. OK, proč ne. Tak jo, vrhneme se asi na normální bitvu v ranku. Můj deck určitě znáte, takže nemá smysl tady o něm mluvit a jdeme se na to podívat. Uvidíme, jestli dneska budeme vyhrávat nebo prohrávat. Popřejmeme oponentovi good luck. A uvidíme, co Supercell bude proti nám hrát. Dobře, začneme Mega Minionem. Když nechce začít, začneme my. Nebudu tady zbytečně čekat. A položil Electro Wizarda, dobře. Zkusíme tady tu strašlivou kombinaci. Pokud má Fireball, tak nás totálně zabije. No sice nemá, ale musíme se zbavit toho Electro Wizarda. Což se bohužel taky nepovedlo. Ale nevadí. Máme tady zap na všechno, což by to mělo docela vyřešit. Pěkný, takže 0 za 0. Nikdo nikomu neubral, takže v pohodě. Máme skarmu proti skarmě. Takže to se taky vynuluje. Ale PK je dost velký counter na náš deck, takže si budeme muset dávat sakra pozor. A já popravdě nevím, jak to hrát. Jak by se to mělo hrát. Jestli dát toho Gianta jako první, nebo jestli to vůbec nepoužívat, když má tu peku. A navíc má ještě Inferno. Inferno s pekou. Dobře. Tak já půjdu třeba na pravou stranu, je to úplně jedno, si myslím. Uvidíme, na kterou stranu položit tu peku. A já na druhou stranu bych mohl zadat nějaký nečekaný kombo. Tím myslím Elity a Bomber. Otázka je, co ještě má za karty, protože neodhalil všechny určitě. Samozřejmě Fireball, to se dalo čekat. Dobře, Inferno je sice mrtvý, ale Pekka nám tu toho Gianta zničí. Dal sice jeden hit, ale to fakt není dostatečný. A co my teďka budeme dělat? Vím, že má ty miniony, ale má i Graveyard. Oh, tak tohle je fakt nečekaná kombinace. Takovýhle deck jsem snad ještě neviděl, že by hrál Pekku. Inferno i Graveyard. Ta Pekka se málem dostala k naší taverce. To bylo hodně špatný. Ale my nemáme teďka ten zap, to jsem trošku pokazil. Dobrý, aspoň tam hodil ten Fireball. Což nám klidně i pomůže, protože Executioner díky tomu dá dva hity do jeho taverky. A můžeme se připravit na další kombo. Nebo na další obranu proti jeho kombu. A potom z toho plynule přejdeme do útoku. Aspoň doufám. Hej to tornádnem, ať to Executioner všechno vezme. Dáme sem Gianta. Oh, a tady se nám to nějak hromadí, takže to musím zapnout. Když ten zap by se mi hodil proti tomu jeho Infernu.
A u nás napušoval víc, než jsem čekal. Otázka je, jestli stih obtočit tu peku. A Fireball určitě stih obtočit, takže bombra tam dávat nebudu. Nemohu až teď. Asi musím dát i skarmu, jinak to nepřežije. A oni vlastně zvýšili ten overtime. A je. Tohle bude možná velký problém, protože pokud teďka hodí graveyard, tak si myslím, že je velká šance, že bude GG. Přesně tak. A je. Tornádo, rychle odtáhněte tu peku. Jak stihla dát ten hit? Jak? Heklá peka na dálku hituje. Sakra, tak první hra dneska bude prohra. A nevadí. Ještě otočíme. Doufám. Hrál teda hodně šílený deck, takový jsem ještě nikdy neviděl. Tak se náš druhý oponent bude hrát o něco lepší. Good luck. Lečky. A uvidíme, jak to půjde. Dobře vypadá to, že oponent nechce začít, takže sem prostě hodíme Executionera a začneme my. Protože tady nehodlám 2 minuty čekat. A to je přesně ten důvod, proč nechtěl začít. Dobře. Co my s tím jenom budeme dělat? Můžu tam zkusit hodit elity, no. Ale nevím, jestli to moc pomůže. Tady jsem ještě tornádo, no. Zap. Musíme se zbavit ty najdvičky. Což se nakonec povedlo, takže jsme to nějak udefovali. A otázka je, jestli má elixír kolektor. Pokud jo, tak bude ve značné výhodě. A to je velký problém. Protože jakmile se udělá elixírovou výhodu, tak jsme v prdeli. Dobře, zkusíme takový jednoduchý kombo. Ale já si myslím, že na něj bude připravený. Otázka je, co má jako counter kartu. Lumberjacka, samozřejmě. Tak myslím si lidi, že tohle je GG. Protože já proti tomu kolektoru nemůžu nic dělat. Chcem teďka uberu, ale potřeboval bych, musím dát celou taverku, abych měl šanci. Zkusíme se hodit ty elity, třeba mu proběhnou, ale dost pochybuju. Zapovat to nebudu, mi se nevyplatilo. Dobrý, ještě máme nějakou tu šanci. Zkusím to nějak udefovat, ale pochybuju, že to půjde. Otázka je, co máš ještě za spell, jestli má lightning, tak by toho být hodně velký problém. Má jenom tornádo. To není až zase tak strašný. To ještě nějak jde, dáme sem bombra proti tomu golemovi, ale on už má dalšího. Co se dá dělat? Tohle bychom ale mohli udefovat, pokud to nějak záhadně nepokazím. Sice má elixirovou výhodu, ale nemá fireball. Doufám teda. Pokud by ho měl, tak jako teďka GG, no, ale on má jenom tornádo. A neberte to moje jenom na lehkou váhu, protože i to tornádo je fakt smrtelný. A neměl by stačit na to, aby nás tady dorazil. Pojď ještě skarmu rychle. Dobrý, to by fakt mělo stačit. Dáme sem tornádo. A dokázali jsme modifovat jeho push. Kdyby si nenechal prohnout ty elity, tak vidíte, že by to vyhrál. Ale on se nechal proběhnout, takže jsme mohli vyhrát my. Super. Tak jo, jdeme do další hry. Ale ta hra se mi docela líbila, takže snad bude tady ta podobná. Dáme oponentovi zase good luck. A snad tentokrát začne on. Počkáme si chvíli, jestli nezačne do 2.40, tak začnu já. A vykašlu se mu na to. Tak co kámo, budeš něco dělat? Nebude, dobře, začneme my. Já tady nebudu čekat. Super, raketa. Well played, no. Začíná to skvěle. A obávám se toho deku, co bude mít. Co se nejvíc hraje s raketou? Hawk? Nebo Mortar? Nebo něco takového, ne? Nebo zjevně Giant? Dobře. Tak jo, eliti by to měli docela pěkně udefovat. A ten náš Giant pravděpodobně neprojde, protože ten náš push se zasekne od toho jeho Gianta. Dobře, možná bude. Oh. Tohle zapnem, tornádem. A takhle by to mělo hezky stačit na udefování jeho puše.
A teď můžeme do našeho counterpushe. Tak jo. Asi tam nic přihazovat nebudu. Bomber bohužel umřel. Já se bojím, že nám to teďka vrátí, dámy a pánové. Já se dost bojím, že nám to teďka vrátí, protože pokud hodí Gianta před toho Wizarda, tak by se nám ten push mohl dost vymstít, ale to naštěstí neudělal. Prostě proto, že asi neměl elixír. Což je jedině dobře. Ale má velice silný karty proti nám, protože má raketu na Executionera, kterýho potřebujeme proti counteru, na counter té hordy. Má taky Barbary, který jsou hodně dobrým counterem. Proti v podstatě všemu, co máme. No uvidíme, jak to vyjde. On ví, že teďka nemám to Executionera. Takže jsem si přesně myslel, že použije tu hordu. Ten zad byl asi zbytečný, a nevadí. Dobrý, dáme sem Gianta, za něj Bombra. Dobrý, otázka je, jestli má tu hordu. Já tam toho Executionera asi dám. Potřebujeme tornádo na toho Wizarda hnusného. On má tu ale hnusnou raketu, o který jsem mluvil, ale Wizard z těch cítnout, takže Giant dává dost velký damage. A to možná i zapnu pro nějaký extra hit. Super, to se vyplatilo 100%. Teďka stačí jenom defovat a dát ty dva zapy na jeho taverku a měli bychom to vyhrát. Tohle s tomu moc nepomůže. Uvidíme, jestli stihne tu raketu, ale myslím si, že ne. A tohle by mělo být fakt GG. Pokud něco záhadně nepokazíme, dám sem zap. Dám sem tornádo. A on potřebuje použít tu raketu. Ale nepoužil jí. Takže myslím si, že tohle je jasná výhra. Tohle už je moc pozdě, kámo. Ať uděláš cokoliv, tak my to doděláme. Bomber to dokonce dodělal dřív, takže good game, well played. Takhle se mi to líbí, dámy a pánové. Takhle se mi to líbí. Tohle byla pěkná hra. Oponent v podstatě neměl šanci. Splnili jsme nějaký quest a půjdeme asi do poslední bitvy. Uvidíme, jestli dokážem se dostat na těch 4700. Nebo to hold bude muset počkat. Good luck, palečky. A uvidíme, jestli ten oponent s novýma smejlikama se rozhodne použít kartu jako první a začít. Počkáme si. A vypadá to, že se fakt dneska nikomu nechce. Dobře, začnu zase já. Nechám ti tu výhodu, kámo. Beti mu budou docela k ničemu. Otázka je, co hraje za deck. Dáme před to elity. Oh, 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 ne, ne, to bylo špatný. Ale teďka, wow. Jsem nečekal, že bude fungovat a to tornádo bylo silnější, než jsem čekal. A tady to kombo fakt vyšlo. Že kdyby to tu peku neotáhlo, tak by jsme dopadli hodně špatně, ale takhle jsme, takhle nám v podstatě umožnil dát mu velký damage hned na začátku. Ale koukám, že nám to oplatí hnedka. Peka balón je hodně silný. Doufám, že to nebudu se házet ten zap. Dobrý. Nakonec mu neodil a vyplatilo se to. Otázka je, jestli teďka dá ten push s Giantem nebo ne. Zkusíme to a uvidíme. Pokud tam dá peku, tak snad ten Executioner dá nějaký damage. Uvidíme. Dobrý, Giant se loknul na jeho taverku. Dáme sem zap. Pojď, ještě jeden hit, super, jeho taverka je dole. A co teďka budeme dělat s tím balonem? Máme megáče. A další věci. A on se rozhodl použít Battlerem. Který nám sice prošel, ale ne úplně. Nám tady vzal ze Skarmu. Ale i tak stihne nás dost dohnat a myslím si, že pokud má Fireball, tak nebude mít problém dodělat naší taverku. Pokud ne, tak bude možná muset použít peku nebo něco, což dostane do elixirové nevýhody. A tím pádem nás do výhody a tím pádem mu s nás zničíme tu druhou taverku. Dobře, nech si to, kámo. Klidně si to znič. Já tady použiju jenom megáče. Nechám mu sice dát velký damage, ale... Dobře. Uvidíme, jak si poradíte s tím pushem. Má peku, takže měl by se s ním poradit docela dobře.
Zap proti všemu. Dobrý, Pekka musí umřít. Dobrý. Dáme sem bombra. Ale to nebude stačit. A i tak dá nás to do nějaký menší výhody. A otázka je, obsahuje teďka tu Pekku? Já si myslím, že jo, ale i tak to zkusíme. Z těchto na poslední chvíli, což je úplná škoda. A teď je otázka, na kterou stranu bude hrát ten balón. Já tady asi budu muset použít toho megáče. Tohle nebylo zrovna chytrý od něj, protože my tady máme tornádo. To zničí jeho bety i mu zastaví ten balón. Doufám teda. Ten rage byl fakt nebezpečný. Skarma tady. Já potřebuji tam dát toho Gianta. Teďka si vyplýtval Pekku, takže tohle je naše šance. Megáč tohle to přežije. A myslím si, že tohle by nám to mohlo vyhrát. Zapneme hezky všechno. Lumberjacka, pravou taverku, hlavní a... Vyhráli jsme to, dámy a pánové. Yes! Dneska se mi docela dařilo. První bitva byla špatná. Pekka nás porazila, ale pak už to šlo... dost pěkně. A podíváme se, kde jsme. Jestli vůbec někde. Vypadá to, že asi ne, protože 4700 je dost málo, ale jsme 151, což není zase tak špatný, i když většinou jsem někde výš a na mástra. Kdybych byl master, tak bych byl 65. Dobře, tak jo lidi, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, pokud jste nový na kanále, můžete dát odběr a uvidíme se teda u dalšího videa. Tak zatím... Tschüss!